Nejsou to ani 3 měsíce po slavnostním otevření fitness parku v Burešově ulici a seniori na stejné adrese mohou znovu slavit. A slavili s velkým nasazením. Sami se o tom v průběhu reportáže můžete přesvědčit. A co vlastně slavili? Novou bezbariérovou jídelnu s unikátní kavárnou. Nejdříve se ale zeptáme pana starosty, jak to v té nové kavárně vlastně bude fungovat. Tento prostor bude využíván v dopoledních hodinách až do 1 hodiny pro naše seniory, a to nově nejen pro klienty domů s pečovatelskou službu, ale i pro ostatní zájemce, a bude sloužit jako jídelna. V odpoledních hodinách po 2 hodině se přemění na kavárnu. A nebude to jen tak obyčejná kavárna. Občanské sdružení APPN zde totiž bude provozovat kavárnu unikátní, a to tím, že zde návštěvníky obslouží neslyšící personál. Přesně ten, který se právě fotí s panem starostou. Ano, slyšíte dobře. Ale v kavárně, kde si budete moci objednat například francouzské palačinky, výbornou kávu, ale také kvalitní víno, vám uši moc nepomohou. Objednat si zde uvedené lahůdky budete moci jen za pomoci rukou, tušky nebo znakovou řečí. Ale co by to bylo za dobrou kavárnu, kdyby neměla název? Ta v Burešově ulici se od 1. listopadu jmenuje Tichá kavárna. Velkou měrou se o otevření tohoto prostoru zasloužila paní místostarostka Ludková. V hlavním městě, co se týče neslyšící vlastně populace, tak ano, je to unikátní projekt. Já vím, že v České republice by měla být snad ještě jedna podobná kavárna, kde je neslyšící obsluha. V České republice bohužel více jak 60% neslyšících nemůže sehnat práci. A věřte tomu nebo ne, ale po plzeňské kavárně Pierrot Café je ta v Burešově ulici teprve 2. v pořadí, a to v celé Evropě. Skvělá příležitost, jak ukázat, že i oni jsou prostě schopni bez jakýchkoliv problémů obstát na trhu práce, který samozřejmě nemusí být někdy pro tyto osoby úplně nejsnažší se na něj dostat. A na závěr již z kraje reportáže zmiňovaná oslava otevření jídelny a kavárny v podání seniorů. Vše začalo lyrickou básní a následně se zábava pořádně rozjela. Pro televizi Praha 8, Jiří Vítek. Kolikrát již sama mám ze tvých proutků milou okrasu. Lidé tež svoji jeseň mají, která jim sype jiní do vlasu.